Tohle je Flowline, jediná lajna ze série, která má šířku popruhu 2,5 cm. Samotná dílka je 25 metrů a má ty dvě ráčny, které pomůžou lajnu dostatečně napnout. Co se týče samotného popruhu, tak díky své šířce je určen pouze k chození. Dynamické triky, bohužel na tom bolí, tak bych to ani k tomu nedoporučoval. Ráčna má specifikum, že má v sobě tyhle dvě vložky, díky kterým ta slacklina do té ráčny hezky padne. Tuhle lineu doporučuji všem, kdo se chce soustředit na long line a chce překonávat délky větší než 30 metrů. Je to skvělá průprava na to, abyste to dokázali.